Tak já tě tady vítám. Moc děkuji, že jsi přijal pozvání do podcastu Fotbal Praha. A asi bych se do toho rovnou pustil. Já díky za pozvání v první řadě. Tak jo. Hele, první otázka. To mě konkrétně osobně zajímá. Kolik měříš? Hele, mám dojem, že to je 170 přesně, ale nevím to ty asi. Ty jsi vyšší než jako... já. Já jsem si řekl, že jsem našel někoho, komu se jako můžu posmívat, že chodím, že můžu chodit do hlaviček a tak. Jako. A máš tak kolik? Já mám 168. No, tak to máme si, tak to je v pohodě. jo, ale to trošku šikovnější. Tak, no. No dobře, já myslím, že budeš menší, já nevím, proč připadáš menší. No. Rychlejší jsi určitě, ale myslím, že budeš aspoň menší. No nic, hele, co ty vůbec, jak jsi dostal k fotbalu? Jak ti to napadlo, že budeš hrát? Hele, tak to mi bylo asi 5-6 let, takže to asi nebylo úplně moje rozhodnutí, ale spíš rodiče si řekli, že by chtěli, abych něco dělal. A mám takový dojem, že se rozhodovali mezi fotbalem a hokejem, takže asi i tím, jakou mám postavu a takhle, tak se rozhodli spíš pro ten fotbal. A začal jsem v Kunraticích vlastně, Slovan Kunratice, na Praze 4, protože jsme tam bydleli. A tam jsem hrál necelý 2 roky, podle mě. Pak jsem šel na nábor do Slávie, kde mě vzali teda a... A pamatuješ si ten nábor? Ten nábor si pamatuju. A vím i s kým jsem tam byl. Byl jsem tam s Petrem Pejšou, vlastně nás vzali, myslím, nebo teď možná říkám blbost. Ne, Petr Pejša už tam hrál v té době, vlastně z Vltavínu. Ale vím, že jako pak jsme byli kamarádi, hráli jsme spolu v útoku, takže to si pamatuju asi jako jednoho z prvních. A v té Slávě jsem pak strávil podle mě tak 10 sezon. Jo, tak nějak to vychází, co jsem si tě dohledával a šťoural se v tom. Než to začalo upadat. No a ten nábor, pamatuješ si třeba, nevím, byl jsi jako nervózní tenkrát, nebo byla to jako velká věc, nebo si, jak to probíhalo vůbec třeba, jestli si vzpomeneš? Já si myslím, že jako ze začátku, nebo když jsem tam jel, tak určitě jsem nervózní byl, protože to byl jako velký skok. Ale pamatuju si, že když jsem tam dorazil a viděl jsem, jako ty kluky, co tam jdou se mnou, takže to ze mě úplně spadlo, protože tam bylo už jako na první pohled vidět, že to nejsou moc fotbalový typy, že to jsou spíš jako děti rodičů, kteří si řekli, jo, fandí Slávy, tak tam... Chci, aby prostě můj syn hrál za Slávy. Jasný, jo. Prostě můj syn nikdy nehrál fotbal. Jasný. No a ze Slávy teda si pak šel do Žižkova, to ti bylo kolik? To byla 17, něco takového? Jo, to byla U17. Tam jsme si tak nějak s trenérem shodli, že by bylo dobrý, abych zašel na nějaké hostování, protože... V té Slávě jako... V té Slávě. Že už tou dobou konkurence jako velká, že byla, už... Byla v konkurence, nějak se mi nedařilo a... Ty jsi 9-7 ročník. Je. A koho tam měli třeba? Teďka... Ale hrál jsem, tak když to vezmu asi od těch známějších, tak Pavel Bucha. No jasně. Který ale 9-8 byl posunutý. On byl posunutý. Tam byl král, ten je mladší vlastně ještě, víš? Král je mladší, ten se mnou nehrál. Honza Kuchta. Jo, jasně, no. No a to je asi ta první liga. Pak si pamatuju, toho bude zná asi Pěnkavu. Ten hrál teďka za UJ Praha 4 a v tom Brodě, jak teďka hraješ. Jo. No, to je přemýšlené, jako určitě tam byl jako spousta men, co by ti něco řeklo, ale... Teďka klasicky mám prázdno. Takže ti řekli, ať si něco najdeš, nebo aspoň jako za to přišli s tím, že můžeš jít tamhle a... To, jestli si to vybavuju správně, tak mi dali kontakt na trenéra Žižkova, pana Rychlýho. A s tím jsem se domluvil, přišel jsem na trénink a jsem se mnou byl spokojený, takže tam začala taková jako nová etapa, že mě ten fotbal začal zase bavit. Jo, trápil ses už pak jako v té Slávě? Jakože... No, nebylo to ono. Pak měl jsem takový problém s tím, už jako jsem si říkal chvíli, jestli mě to jako baví. Ale opravdu to bylo jenom tím, tou situací tam, no. Že... Jo, jakože si cítil, že už prostě jako je těžký se prosadit. A v tom Žižkově potom jako
nejenom to, že jsem se prosadil, ale ta parta tam byla dobrá. Už i nebylo to, že ty lidi žijou jenom fotbalem, ale prostě ty lidi spolu trávili čas i mimo. Takže to bylo takový příjemnější. A v té slávě cítíš, jako, že taková parta nebyla? Myslím si, že ne taková. No, zmínil jsi trenéra v Žižkově, je nějaký jako trenér, za, když řekněme od mala až do teď, koho bys chtěl třeba jako vyzdvihnout, že ti jako nejvíc toho třeba dal fotbalově, nebo i do života? Já si myslím, takhle z faku mě napadne z každého týmu asi jeden. Klidně jako vyjmenuji všechno. V té Slávě to byl hnedka první trenér, pan Souček. Vlastně jeho syn hraje za Duklu teďka, Dan. Jo. A vidíš, to je další jméno, co mi napadlo. No, vidíš to. No a ten byl skvělý, jako toho měli podle mě všichni rádi, ale jako rodiče na něj vzpomínají hodně v dobrým. Já si myslím, že ten první trenér jako je fakt extrémně důležitý, že já třeba do teďka na něj jako strašně na to svýho jako hrozně dobře vzpomínám a jako hrozně moc mi to, myslím si, že on ani jakoby si třeba neuvědomuje, co to pro, jakoby pro mě do života do teďka jako znamená, co tam jakoby všechno s náma jakoby dělal a co nám jako dal. No je to tak, no. Já jako pokaždé, když se mě zeptá někdo na jako trenéra, na kterého vzpomínám, tak prostě automaticky se mi vybaví Ivan Souček, ten byl prostě skvělý. Jako jezdil s náma prostě po celé Evropě na turnaj a tak a bylo to super. Jo. A to bych teda ještě jako pro lidi, co třeba nejsou, tak se tolik neorientují jako ve fotbale, i když ty lidi, co na to asi budou koukat, tak nějak tušej, ale jako tyhle ty trenéři v té mládeži to rozhodně jako nedělají profesionálně a většinou se to jako nedá tomu ani říkat brigáda víceméně. Jako když by si člověk spočítal ty hodiny a práci, tak jenom jako bys, že si zaslouží tyhle ty lidi jako velký dík a proto jsem rád, že i takhle jako je zmíníš a myslím si, že jako dobrý tohle připomínat, že tyhle lidi ten fotbal tady jako dělají, no, a jsou jako hodně důležitý. Jo, to je další věc, no, že ty trenéři vlastně mládeže, že jo, tak chodí do práce a odpoledne. No, jasně. Odpoledne jdou trénovat děti. No, že jo, a to taky není úplně jako zábava občas, že jo. No, takže spíš jako na nervy asi. No, tak další teda. Potom teda v tom Žižkově, tak samozřejmě jako pan Rychlý byl skvělej a v 19. jsme měli pana Hradeckýho, který možná ho znají jako lidi, kteří třeba se pohybovali u Bohemky nebo takhle. A pan Hradecký, ten taky jako mezi všema klukama hrozně oblíbený a na to, že mu teda bylo kolem 70 let, tak když nás vytáhnul běhat do lesa, tak to bylo šílené. Zažil si starou školu. Jako dal nám hodně zabrat a ještě to bylo takový, že si člověk jako nad tím zamyslel, no, že prostě tady pan trenér nás všechny předběh. To, jo, až tak, jo. Na dlouhý trati, no. Pustý. Tak to čemujem. Ale jako super člověk. Takže na něj taky jako vzpomínáme rádi a teďka, co jsem vlastně odešel z Žižkova, tak jsem měl jenom Sleziho. A to je zase jako, nemůžu říct nic, no. Tam ne, jakože se bojíš, nebo? Ne, jako jsem to nemyslel. Ne, jako tam zase jako to je prostě super, super chlap do kabiny. Jako baví nás ty tréninky s ním a myslím si, že ho mají tam prostě všichni rádi, máme s ním dobrý vztahy. Asi z tvý pozice si myslím, nebo jako z pozice protihráčů a takhle, tak jako pamatuju si, že na jaře jste tam měli nějaký jako neschody a takhle. Jo, tak to a zase úplně, když vezmu jako svoji povahu, tak to já bych se nemohl bavit s nikým, kdybych jako spočítal lidi, kterým jsem nadával na hřišti, tak já ho jakoby vlastně neznám, já proti němu vůbec jako nic nemám a že si jako na hřišti s někým nadáváme do prostých slov, tak to já vůbec jako neberu, že bych proti těm lidem něco měl, nebo proti některým jo, ale tady zrovna jako vůbec jako nemůžu říct nic jako špatného, že jako třeba, že jako že na mě tam někdo nadává nebo na Brabence, tak jako já se vůbec ničemu nedivím, to jako to. Ne, to jsem si tak jenom vzpomněl, že ho tady jako vychvaluju a pak mi dochází, že jako občas je vidět v tom jiném světle v zápase, že jo. Tak. Hele, to vůbec jako bych nějak nebral, no. No, k němu se určitě ještě jako vrátíme a bych se teda zase zpátky k té tvojí nějaký cestě. Končili jsme teda ve Slávii,
Co ten Žižkov říkal, že teda super jako začátek, že tě to začalo bavit. A co ty sportovní ambice, jako docházelo ti, že třeba z toho Žižkova už to pak bude jako těžší do toho profi fotbalu, šel jsi jako do nižší soutěže vlastně asi. Tenkrát Žižkov nehrál asi tu nejvyšší, co hraje Slavě, nebo? Hrál tu druhou, mám dojem. Uh-huh. A s těma ambicema, tak na jednu stranu je to nižší soutěž, uh-huh. Na druhou stranu hrát vyšší a nehrát. Si myslím, jasně. Že jakoby ty ambice byly furt stejný. A tam akorát byl jako prostor se víc ukázat, takže si myslím, že i v tomhle to bylo lepší. Uh-huh. S tím, že šlo jenom o hostování, takže furt tam propojení tam furt bylo. Že nastřílíš nějaký góly na Žižkové a vrátíš se jako zpátky. Bral jsem to jako možnost, uh-huh. Nebyl to jako cíl, protože, jak říkám, bavilo mě to tam, takže uh-huh. Jsem si neříkal, jako chci se vrátit do Slavie, ale tak to provázání tam furt bylo, takže uh-huh. Jako byla to možnost. A pak jsme šli teda do 19, nejdřív spojený teda s ročník jako staršíma. No a tam, jak to bylo, tam jsem asi nejdřív ze začátku hráli ty 9-6 podle mě jako většinově. No to je vlastně první ta 19 je vždycky takový první moment, kdy se to jako smíchá, že jo? A tam jako pro ty mladší je to vlastně jako těžší, no, se prosadit. Že? Za prvý ty starší už mají nějaký jako svoje místo vyhraný a za druhý že jo, o rok jako víc zkušeností. U tebe třeba, nebo u mě si pamatuju, že to ještě jakoby bylo, že i fyzicky furt jakoby tam nějaký deficit je, že ten rok ti jako trošku chybí, takže tam to není sranda jako hned se jako prosadit. Jo, jako chvíli to trvá, ale i v těch 9-7, tak jsme tam měli jako pár kluků, u kterých bylo víceméně jasný, že se tam jako nakonec prosadí. Takže pak si myslím, že ta sestava byla tak jako půl na půl. A s nějakýma těma klukama teda hraju do teďka, no. Potom se teda vystřídalo ty 9-6 za 9-8, takže jsme zase hráli s mladšíma. Uh-huh. A tam vlastně jsem začal hrát třeba s Robinem Rážou, s kterým hraju jako od té doby do teďka. Takže tam jsem ho poznal a teďka teda musím říct, že z něj jako roste velký hráč, no. Uh-huh. Že jako hodně se do toho dostal a už i jako v kabině má prostě své slovo. Takže na ní jsem ještě zvědavý. Jo, vlastně vy si tu partu držíte už jakoby docela dlouho, nebo já přesně nevím, kolik vás tam takhle, jakoby co jste šli vlastně, pak mě klidně oprav, vy jste šli jako Žižkov, pak Měcholupy a teďka vlastně Kolovraty. No ale tak už vlastně od té 19, tak tam je pár lidí asi, který pak šli do těch Měcholup a vlastně v těch Měcholupech já teda neznal třeba ty starší, ale z těch rok starších, tak minimálně jako 2-3 tam jsou. Z mýho ročníku jo, abych tam teďka nebyl sám, no, jo. Nebo ne, jsme tam minimálně 2, ale protože nějak se to jako tenhle ročník tam moc úspěšný asi pak nebyl. No a co se tam vlastně jako tenkrát jako stalo, že z Žižkova byly jako Měcholupy, teď Měcholupy vlastně nejsou? Tak ono vlastně v úzovkách ty Měcholupy byly jako farma toho Žižkova, takže když jako končila tam mládež a prostě volilo se mezi tím, jako kam kdo půjde, tak ty Měcholupy byly taková jasná volba, že tam jako každý dostal šanci, když neměl na to Ačko Žižkova, což většina lidí neměla, nebo aspoň nedostala jí tu šanci. Takže vlastně většina z těch lidí, co jsme končili, tak jsme se sešli minimálně na tom prvním tréninku. Yep. A pak už každý tak nějak jako si řekl, chci tam být, nechci tam být, chtějí mě tady, nechtějí mě tady. Vím, že někdo šel třeba do Královic, ale teda většina lidí zůstala. No. A potom vlastně po dvou sezónách tak Měcholupy rušili Ačko, takže jsme si mysleli, že se bude muset někam rozutíct. A přišel vlastně trenér Slezáček s tím nápadem, že bychom mohli někam jako společně. A samozřejmě tohle nejde úplně
jako u tohohle nápadu se prostě neudrží ta úroveň, jakoby nejde to nechat v tom přeboru. Takže jsme museli jít o tu soutěž níž teda, do těch kolavra, který zrovna se jim hodilo to, že chtěli dělat Bčko. Takže my jsme jim tak nějak zasuplovali ten A tým a měli jsme jako možnost tu partu vlastně jako neroztrhnout a jít spolu, no, což bylo super. Takže vy jste tam začali v A třídě? Začali jsme v A třídě. A jak dlouho to trvalo, než jste to vykopali? No, rok. Vlastně hnedka první sezónu tam jsme byli my a Újezd nad Lesy. Myslím, že nikdo nebyl tak nějak jako blízko, že by nás ohrožoval. Takže tyhle dva týmy hráli o první a druhý flag. A tak jestli jste tam jako drželi ten tým, co říká, že jste měl pohromadě, tak jo, jako musel být jako silný v tým. Většina těch zápasů bylo opravdu otázka toho, kolik dáme gólů. Pak tam byly nějaký samozřejmě podceněný zápasy, kdy jako tým, kterýmu jsme na podzim dali 10 gólů, tak jsme najednou hráli 1-1, že? No jasně, to není úplně jako sranda se namotivovat, když prostě x zápasů jako vyhraješ o dost gólů, tak pak každý zápas jako to drtit. Prostě to občas přijde, no. To je jako pochopitelný. No, tak jsme se teda hezky dostali do těch kolovrat. Tak můžeš nám třeba popsat, jak fungujete v týdnu? Kolik třeba toho natrénujete? No, tak trénujeme třikrát týdně. Tedy středa, pátek. A když se zahraje dobrý zápas, tak středa, pátek. Občas za odměnu volno. Nebo naopak, když jsme jako hodně zdecimovaný, jako třeba teďka docela jsme, tak taky dáme ty dva, protože menší šance, že se zase někdo zraní a tak nějak spíš čekáme na to, že se někdo uzdraví, než že bychom jako hodně trénovali teďka. No a ta intenzita třeba tréninku, jako je to spíš takový, že sejdete, abyste se hejbali, anebo jako ještě natrénujete něco? Byla příprava v létě, tak já nevím, nějaká kondice nebo takovýhle věci. Tak ty přípravy vlastně letní i zimní, tak vždycky tam nějaký to běhání je. To si myslím, že se jako nemění ani po těch sezónách, ale jinak, že bychom nějak jako extra posilovali, běhali jako v sezóně, to úplně ne. Prostě přijdeme na trénink, jako ta náplň je dobrá, ale je to víceméně skoro všechno s balónem. Takže lidi to baví. Je to zábava. Vlastně, je to zábava. Vlastně. Přijdeme, dáme si bago, pak začne jako oficiálně trénink a je tam většinou prostě klasika, střelba, centry, pak nějaký hry na udržení míče. A scházíte se v dobrým počtu? No tak jsou takové etapy. No. Prostě jako takhle, když jsme zdraví, tak si myslím, že nemáme problém s tou docházkou, že ty lidi to jako baví a rádi tam chodí, ale jde o to zdraví. No. Teďka třeba jsme ve stavu, kdy máme problém třeba na zítra postavit 11 hráčů, takže dneska ráno na tréninku jsme byli v 6 lidech plus golman. Jasný. No. No, další věc je teda, to jsem se taky chtěl zeptat, to je docela daleko ty kolovraty, nebo jak pro koho, ale že už je to jakoby, dá se říct, dojíždění vlastně, nebo ty jsi říkal, že bydlíš vlastně v centru. Jezdíš jako MHDčkem tam třikrát týdně, nebo ty? Hele, já jakož teda mám tady problém s parkováním v tom centru, tak já jsem si to vymyslel tak, že jezdím vlastně z práce tramvají na Hostivař, kde mám auto. Jo. A z toho Hostivaře jedu autem do Kolovra, takže mě ta cesta zabere, já nevím, 50 minut třeba z práce. Jasný, ale jsou lidi, co pracují jako na druhé straně Prahy, nebo ještě za Prahou, který jezdí a nevím, hodinu a čtvrt. Jinak jako mě to nevadí takhle dojíždět, protože oproti těm měcholupům je to, já nevím, o 15 minut rozdíl. Takže to není zase jako úplně hrozný. Plus vlastně rodiče bydlej v Kamenici, což je na té stejné straně Prahy, kousek dál. Takže občas takhle spojím jako návštěvu s fotbalem. Že jako příjemný s užitečným. Já jsem si jenom tak uvědomil, protože nevím, když se kolikrát bavím s hráčem a jako, že řešíme jako angažmá a tak, tak
už kolikrát slyším, jakože to já nebudu jezdit do divize někam, víš, jako 40 minut za Prahu, ještě to je otravný a tak, tak jsem si vlastně uvědomil, když jsem tam jel do těch Kolovratů, jsem říkal, ty vole, já to měl zrovna kousek, že já bydlím jako na Zahraďáku, takže já jsem byl autem hned, ale tak nějak jako mi došlo, že vlastně jo, zrovna proto je třeba, že to nemusí být úplně jako ideální tohle. Jako ideální to není, ideální by bylo to mít za barákem, no, ale není to, neberu to jako něco, co by mi vadilo. No, hele, tak teď bych se vrátil ještě k minulý sezóně. Musím ti teda pogratulovat ke Zlatý kopačce za nejlepšího střelce. Dík moc. Až jsme to jako nečekali, ten poslední zápas. Ale my jsme v tu chvíli měli úplně jiný starosti, takže jako... Takže gratuluju a chci se zeptat, přišel nějaký diplom nebo soška nebo něco takového? Psal mi jeden pan, omlouvám se, zapomněl jsem jméno, mám dojem, že pan Gruber nějak spojený s pražským fotbalem, že vlastně zval mě na zahájení sezóny nový, který bylo někdy v srpnu. Jasně. A já jsem byl tou dobou nějaký nemocný, takže jsem tam nemohl jít. Právě mi chtěli předat jako diplom a sošku. Nebo diplom, byl to dokonce nějaký jako voucher na kopačky. Takže tam za mě musel jít předseda. A kolik dostal na kopačky? Dostal jsem 3000, mám dojem. Takže tak čtyřku doplatit ještě. Už je to dneska drahý ty kopačky. No, jo, a já jsem pak teda dostal ještě hnedka vlastně po posledním zápase, tak trenér vlastně s kapitánem, s Holíkem, tak si na mě vymysleli, že jako poděkování mi taky dají, takže jsem vlastně měl dva. Hezky. No a když jsme u těch poděkování, tak vyzvihneš třeba nějaký spoluhráče, co ti jako by nejvíc asistovali, nebo co ti jako nejvíc dopomohli k tomu, abys dal, kolik to bylo, 31? 31, no. 31 gólů. Tak to bude těžký teďka, protože... Ale normálně tak můžeš jako říct klidně celou jedenáctku, anebo... Ne, jasně, tak... Já vím, že tohle je takový nepříjemný, že ty na něj pak zapomeneš, že jo, přesně, fakt to v kabině schytáš, ale přesně to, proto jsem se tě na to zeptal. Dej mi to sežrat. Ne, tak, past. Tak jako objektivně nejvíc asistencí, já jsem to teda nepočítal jako u svých gólů, že bych se na to nějak koukal nebo to, ale... Nejsiš takový uchyl, jako co přijde domů, pustí si ty góly a... Úplně ne, jako sestřihy si pouštím každý kolo jako celkově toho kola, ale že bych to nějak jako... Posílal mámě, že dal jsem góla na bráníku. Ne, nedávám si ani fotky na zeď. Nebo ne, tak asi, kdybych měl tipnout, pod koho jsem měl nejvíc asistencí, jak to bude Martin Hejno, protože to je takovej jako náš tvořič, dá se říct. Tu myšlenku tam má asi nejlepší, takže tam si myslím, že kdybych to měl tipnout, tak jako skoro třetina bude od něj. Ale teďka vlastně Martin Bláha si furt dělá srandu, že mi přihrál na to poslední, takže to vlastně rozhodoval. To, mám dojem, že to byl jediný, na který mi přihrál. Jasně. Ti to bude připomínat dlouho ještě. Jo. No a byl jsi jako vždycky gólovej, nebo jsi to prostě v sobě našel třeba až nějak jako později? Protože já si tě pamatuju a já jsem si vždycky myslel, že jsi jako spíš třeba křídlo než útočník. No já jsem vlastně toho hroťáka nehrál až do té minulé sezóny. Ani jako v mládeži nebo? Tak myslím si, že možná v té Slávi, ale to bylo jako výjimečně a nikdy jsem nebyl jako střelec, že bych prostě měl nejvíc gólů z toho týmu. To si myslím, že i v tom Žižkově v té 19. potom, tak spíš jako ty asistence. Tam jsem hrál vlastně střed zálohy, takže tam jako to nebylo moc o gólech tolik. No a teďka to vlastně začalo na jaře zápasem v Královicích, kdy nám snad chyběl útočník, nevím přesně, jak to tam bylo. A dozvěděl jsem se, že budu hrát jako na hrotu. Tak jsem si řekl, dobře, tak jako nebudu se muset tolik vracet, v pohodě. Ale skončilo to tak, že jsem dal hat-trick, hnedka jako z fleku. A pak vlastně jsem měl sérii, kdy jako jsem dával dva góly na zápas, jako víceméně, no. Už skoro do konce sezóny. Jako to je hustý, protože vlastně, no jako je to takový nečekaný, že většinou ty hráči, nebo já si to jako myslel, že to je prostě jako vrozená věc, že buď to jako góly dáváš, anebo prostě to v sobě jako nemáš a prostě jich tolik nedáš. A dát jich jako přes 30 za sezónu, tak to prostě jako v tobě asi jako musí něco být, to není to jako
asi nebudeš mít jako rok štěstí, že jo, nebo jako asi tak mi přijde zvláštní třeba, že se to neprojevilo dřív, anebo možná to je fakt, to mi třeba zkus říct jako ten post, jestli se tam už jako teď tam hraješ, že jo, nějaký čas už, tak jestli se tam prostě jako cítíš líp a že ses tam jako našel, že jsi tam možná třeba měl jít jakoby dřív, akorát se to nevědělo, nebo jak tohle vnímáš? To si myslím, že ne, já myslím, že furt jako patřím na ten kraj a už teďka s vlastně s trenérem jsme to i probírali, že se tam pomalu vracím. Jo. No, protože jako takhle, jak jsi říkal, že buď to v sobě máš nebo nemáš, tak já si myslím, že jako nějaký kus jako tam asi v sobě mám, ale tady to bylo podle mě většinou, nebo většinově z toho prostě z té jako formy, kterou jsem chytil na ten půl rok, která prostě mě jako táhla a dal jsem prostě góly ze všeho a kluci věděli, že prostě mi můžou nahrát, prostě to dopadne dobře, takže tohle... Takže byl jsi jako v nějakém laufu a myslíš, že když tak to jako opadne, že už to prostě nebude takový? Myslím si, že už to možná trochu opadlo, protože jako tak v posledním kole jsem dal vlastně, nebo v posledním kole té sezóny, tak jsem tam dal ty 4 góly tomu Žižkovu. Pak začala pauza a teďka už to tam moc nepadá, nebo jako až na nějaký zápasy. No ale... tak obecně, já když se podívám na tabulku, tak já bych vás jako tým čekal vejš. Tak jestli víš, jestli to není třeba jenom způsobený tím, že obecně jakoby vám se tolik nedaří, tak tím pádem i ty těch golů jako budeš mít míň. Ale to já nevím, to se ptám. Jako může, že... to být obostranný. Si myslím, že jako na jaře se dařilo týmu, tam jsme hráli fakt jako skvěle, si myslím, že lepší půl rok jsme určitě jako neměli. Tak z toho jsem asi těžil. A teďka ten začátek máme teda horší, ale nevím, jestli jako se dá říct, že tím, že nedávám góly, tak prostě se hraje hůř. Jestli to je tím, že jsi nedal góly, tak jsi na tom blbě, anebo tím, že hrajete blbě, tak si nedal góly vlastně. No, těžko. Asi je to takový oboustranný, si myslím. Jasně. Ale teda, jak jsi říkal, platí to, že prostě spíš se cítíš jako na kraji, že když by si sám měl vybrat jako post v nějakým jako ideálním týmu, nehledě na to, co tam zrovna máte k dispozici, tak bys volil jako stranu. Určitě bych to preferoval před tím Hrotem, protože tam mi přišlo, že jsem si moc jako nezahrál vlastně s míčem, jako když už jsem měl ten balón, tak to bylo buď zády k bráně, nebo už jsem jako zakončoval. Ale na tom kraji prostě si zahraje člověk víc s balónem, víc do kombinace a to mě baví, takže no, jasný, tam to mám radši. A to mám podobně, když se prostě jako 5 minut nedotknu balónu, tak už tak už jako na tom příště necítím dobře. No. A ty útočníci často mají tu vlastnost, že se tam jako 90 minut jako potácejí, vůbec se ten fotbal nezajímá a pak dají gola. No tak takový útočník jako úplně nejsem, nebo nechci být, že bych právě jako nebyl ve hře. Mě prostě baví jako se podílet na té kombinaci a jako dotknout se míče, no. Zužou vás teda zranění, teďka to je jako jeden z důvodů, co určitě jakoby dáváš tomu, že třeba nejste na tom tak dobře, jak by se možná čekalo, nebo já bych to jako od vás čekal, já vlastně nevím, jaký vy jste měli třeba před sezónou ambice. Co myslíš? Tak já si myslím, že začátek té sezóny asi jako s těma zraněníma neměl nic moc společného. Ale ten začátek i přesto jako nebyl dobrý. A teďka teda jako, teď je to hodně špatný, musím říct. Jak jsme vlastně minulý zápas jsem se byl podívat. No a na tribuně nás sedělo jako víc zdravých než na lavičce a než jako, nebo takhle jako normálně si myslím, že z těch 7 lidí, co jsme tam seděli na té tribuně a koukali jsme, tak teoreticky jako všichni by mohli hrát jako v základu, takže... Ne, blbý, no. Prostě jako přeborový týmy samozřejmě nemají, že 25 hráčů kvůli Evropě a prostě si tam nevytáhneš jako další super náhradníky, že kolikrát seš rád, že vůbec dáš dohromady těch 11, no. Jako je to, jak to je. Taky to tak dopadlo. No dobrý, ještě jsem se vlastně nezeptal, jak vy to máte v Kolovratech s nějakýma odměnama. Jestli třeba konkrétně ty za góly, jsi si něco dostal? Tak kromě toho voucheru, jako poděkování, což jako, čeho jsem si vážil, bylo to jako něco navíc, co pro mě udělali. Tak takovýhle věci tam nejsou. Tam se to hraje vyloženě
pro zábavu. Že ani pravidelně vám pro fotbal. Jako, ne. Cestáky. Tak jako Praze to úplně není potřeba, si myslím. No, tak to docela koukám. Jakože myslím si, že v tom přeboru to není úplně běžný. Jakože že by tolik hráčů hrálo jako zadarmo. Ještě třeba jako s tím, jaký máte tým. Že jako o to víc cením, že tam jako držíte pohromadě a že to ještě někdo fakt jako hraje fakt z té lásky a nekouká jako kde kdo mu jako nasype. No. To jako klobouk dolů, musím říct. No. Hele, když se ti teda takhle dařilo minulou sezónu, tak co nějaký nabídky? Protože já když teda zase zmíním jako Ondru Kotlíka, tak tomu zvoní jako telefon každého půl roka, ten už jako má poukládaný podle mě všechny předsedy jako z divizí a ČFL a bufí kde ještě. Jako. Tak jak jsi to měl ty? No, ale tak jako u něj to chápu, ten ty goly dává prostě každou sezónu, že jo, jako pravidelně, takže jo, tak to jako, mě to asi nepřekvapuje. Ale o něm se dneska bavit nebudeme, ale jakože jasně, ta kvalita tam je, to jako nedím, že mu někdo zvolá. Ale jinak, jako hodně lidí mi to říkalo tak jako ve stylu, že to očekávají, že se jako nějaký tým ale vazou. Tak jako dá přes 30 gólů to, i kdybys to udělal prostě v B třídě, C třídě, víš, jako prostě dát 30 gólů jako něco znamená. Jakože. No, ale jako ve finále před sezónou mám dojem, že se nikdo neozval, že to bylo až jako nějaký zprávy vlastně, když už se ta sezona tak zase nějak rozjížděla. Jo, to někde na poslední chvíli chtěli zalepit. Což jako není úplně ideální jako ani ze strany toho, že bych tady jako opouštěl nějaký jako svůj tým. Jasný. V úplně nevhodný okamžik a taky hlavně podle mě jako na nějaký posun vejš, ještě kdyby to bylo třeba jako o dvě soutěže, tak si myslím, že bych musel jako zapracovat na tom, abych na tom měl fyzicky. Uh-huh. Což si teď myslím, že měl bych s tím problém. Jasně. A to bych chtělo tu přípravu, no, kterou vlastně mi jako nikde nenabídli. Uh-huh. Ale já jsem vždycky měl takový dilema, nebo jako tím, že tady je prostě takováhle parta, na kterou nedám dopustit, tak já si nejsem jistý, že by mě jako voce někdo dostal. No. Takže řekněme, nevím, kdybych to prostě teďka jako obvolal a na zimu jako by tam něco padlo prostě, že nevím, kdyby ze třetí liga, to je asi jako jedno, měl bys tu šanci, tak jakoby máš ještě ty ambice vlastně jako fotbalově, se třeba někam prokousat takhle vejš, anebo už to vyloženě řešíš tak, že jako to hraješ pro radost a chceš to hrát jako vždycky čistě jako pro radost. Hele, určitě bych to jako nezavrhnul hned. Mm-hmm. Jako vždycky nad tím přemýšlím. Ale nedokážu říct, jako takhle divize, tu bych zavrhnul hned. Jasně. Ale třeba nějaký ty týmy z třetí ligy se ozvaly a tam to člověku trošku vrtá hlavou. Jestli se tomu nezačít zase trošku víc věnovat. Ale teďka to nemusím řešit, takže jsem rád. No, tak máš teda trošku jako asi horší starosti no, s tím zraněním, než jako řešit, kam zrovna jít, nejít. No, tak hele, tím bych možná opustil asi fotbal. Dobře. Možná se k tomu vrátíme ještě, uvidíme, ale mě by třeba zajímalo, anebo už co, zůstaneme ještě u fotbalu, mě by zajímalo, jak ty to máš, jaký jsi jako fanoušek, fandíš nějakému týmu intenzivně v Česku nebo v zahraničí, chodíš na stadiony a tak. Hele, v Česku žádný jako oblíbený tým nemám. Nejsi slávista, když jsi tam strávil jako mládež? Nedá se to asi říct, jako samozřejmě, když jsem tam byl, tak jsme chodili na zápasy a fandili jsme, dalo se říct, že jsem jako slávista byl určitě. Mm-hmm. Ale nějak to nezůstalo, tohleto. Mm-hmm. Takže se hraje derby a je ti to jako, nepálí tě to úplně, že by? Tak derby, kouknu se na to, jsem jako radši, když je dobrý fotbal a výsledek je jakýkoliv, než mm-hmm. že bych jako tlačil jeden tým. Takže tam úplně nemám jako preference. A jinak jsem jako velký fanoušek Liverpoolu. Mm-hmm. Takže těžký časy teďka. No, trošku jo. Ale tak zase ono to bylo, je to vykoupení teďka za ty roky. No, dobrý. Jasně.
No a teda na ty stadiony chodíš třeba, nevím, jako když se dneska se hrálo ráno, tak když se kouknu jako na Přebor nebo na ligu jsem tam v Praze. Hele, na Přebor bych dneska asi klidně zašel, vlastně hrála ta Dukla s Kopaninou, ale my jsme měli trénink, takže, takže to nedopadlo. Jinak na českou ligu jako nepamatuju si, že bych jako v posledních letech zašel. Možná, když jako Slávě hrála nějaký poháry, tu Evropskou ligu, tak, tak to jsem se šel podívat. Ale jinak tady to nějak jako nevyhledám. Nejseš fotbalový fanda velký. Jako jsem fotbalový fanda, já třeba Premier League jako sleduju, prostě celý víkend jsem schopný u toho sedět. Kolik tak zápasů zvládneš za víkend? Já jsem třeba minulý víkend nad tím jako přemýšlel, že jako že si sem tam zajdu, že jo, na něco se podíváš a člověk si to spočítá a zjistí, jako, že to kolikrát je 5-6 jako zápasů za víkend, tak zvládneš jako taky takové porci občas, nebo? No, jako když jsou ty zápasy nějakým způsobem lákavý, tak jako opravdu u toho prosedím jako jeden celý den. Pak třeba v neděli si kouknu ještě na jeden zápas. Jako baví mě to, nemám s tím vůbec problém. Jasně. Ale spíš jako jsem s tou českou ligou, tak jsem chtěl říct, že jako tu jako obecně moc nesleduju ani, ani v televizi, ani tabulku, takže. Máš asi klidný život. No, dobře. Co sázení? To sázíš občas, nebo? Hele, občas. Teďka míň, musím říct. Byly jako časy, kdy mě to bavilo víc, takže jsem jako každý víkend tam něco volepil. Jo. A za drobný, nebo už to jde třeba nějak? Spíš za drobný, jako myslím, že v porovnání s ostatníma klukama z fotbalu, tak jsem byl jako hodně opatrný. Jo, taky znám lidi, co tam pálej, že mi padá brada. Jako. A tak ono to je jako ovlivněný i tím, že jsem jako nikdy moc extra nevyhrával, takže, jo, takže... Tam by byla blbost tam jako dávat. No, tak jako abych to nikomu nedoporučoval nikdy vlastně. Jasně. Jakože tak, no. Hele, našel jsem správně, že jsi vystudoval ČZUčko? ČZUčko máš správně, ale ještě nevystudoval. Ještě tam seš, nebo? Jsem tam, vlastně dělám IT, IT obor a mám tam jakoby problém trošku s posledníma předmětama, který jsem si teďka přenášel do dalšího ročníku. Takže teďka semestr volnej a teda snad na jaře budu dodělávat. Jestli mi to ještě dovolí. Že jsi ještě student vlastně teda. Jsem ještě student, no. A už ti vlastně, v těch 26 se to nějak láme, ne? Pak už... Jo, teďka už se za to zase platí. No, ale jako práci mám napsanou, prostě jako všechno bylo tak nějak ready a pak to ztroskotalo na posledních jako předmětech. A můžeš se trošku rozpovídat o nějakém tom konkrétním oboru? Tak... Já nevím, jestli o tom IT... Že IT jako je jako široký pojem, ale nevím, jako co se mám představit. No ono je to prostě informatika je ten obor. Takže jako pak samozřejmě je to tam nějak jako škálovaný a ty předměty jsou nějak rozdělený. Ale... Tak když bych to zjednodušil, tak když to jako dostuduješ, tak čím by ses potom jakoby vlastně měl živit? To je právě... Na základě tohohle titulu třeba. To je právě hrozně jako široký spektrum, jo. Si myslím. Že... Okay. To, jak je to pojmenovaný, tak to asi je, okay. Že prostě někdo může dělat grafika, někdo může dělat programátora. No a ty směřuješ nějak takhle někam? Hele, protože jako... promiň, ať ještě přeruším, jakože ČZUčko jsme vždycky, já jsem teda vejšku jako vůbec, takže jako možná plácám blbosti, ale vždycky jsme to jako vnímali, že tam hodně šli jako lidi, že třeba moc nevědí, nebo chtějí ještě jako být studenti, možná třeba i jako nejsnažší cesta k nějakému, jako jakýmukoliv titulu. Tak měl jsi to třeba podobně, nebo tam naopak třeba byl obor, co tě jakoby zajímal, vybral jsi to? No, tak já jsem jako měl hodně problém s tím, že nevěděl jsem, co chci dělat. To jsem měl vlastně, už proto jsem šel na Gimple. A tak nějak jsem čekal, že za ty 4 roky na Gimple se to rozhodne, ale furt jsem jako neměl v hlavě nic, co by mě jako bavilo, lákalo. A říkal jsem si, že to IT je takový perspektivní, tak jsem si řekl, že to zkusím. Ale nemůžu říct, že mě to úplně chytlo. Někdy v nějakém druháku jsem si řekl, že to asi nebyla úplně
ta správná volba. Ale tak nějak mě jako vždycky bavilo být nějakým způsobem kreativní. Mm-hmm. Což... Máš teda talent na něco? Co můžeš? Hele, jako já úplně jako teďka z patra, jo, tak vždycky mě bavilo prostě kreslit. Nějak trochu mi to jde. Hezky, já hrozně závidím lidem, jako co na tohle jako mají nějaký talent. Snažím se třeba hrát na kytaru nějak. Vlastně od té doby, co začal covid, tak jako to jsi začal učit teprv, nebo? Jo, jo, to, ale od té doby to je jako velká, velká část mého života, protože to mě hodně chytlo. No a tím jsem se chtěl dostat k tomu, že když už jako něco, co by se týkalo IT, tak asi třeba přesně toho grafika, nebo něco, kde člověk jako tvoří a neopisuje jenom kódy a tak. Jo, tak kytara, tak to mě životě nenapadlo prostě. Já si říkal, že se tady vždycky dozvíš něco. No, to je pravda. A jako skládáš si vlastní věci, anebo prostě se teprve učíš jako noty a takovýhle věci? Hele, tak to si popsal jako dva extrémy, jako úplně začátečník a pak to. Hele, jako, hele, nic vlastního jako neskládám, občas jako když se nudím, tak prostě začnu něco, ale že bych si něco jako vlastně psal, to vůbec. A to docházíš někam, nebo prostě YouTube, ne, a tutoriály? Já jsem prostě, když začal covid, tak jsem si říkal, co dělat, no tak už jsem si asi 5 let říkal, že bych se chtěl naučit na nějaký nástroj. A byla nějak k dispozici ta kytara, tak jsem začal a přesně jako z YouTube, a z nějakých různých stránek jsem se začal jako učit, bylo to samozřejmě jako těžší, když u toho vlastně seš sám. Ale tím, že mě to chytlo a opravdu jsem byl schopný jako hodiny, jako, ale se třeba 8 hodin denně jako s tím strávit a nebylo to jako, že musím, ale že chci, že mě to baví, tak ten pokrok byl docela rychlej. A umíš i do toho třeba zaspívat něco, nebo do toho se moc nepouštíš? Ale nepouštím se do toho vůbec. Já jako za prvý, když už, tak tohle bych dělal jako úplně sám. Jasně. Protože tam si jako nevěřím absolutně. Ale ono, ta koordinace je hrozně těžká, nějak jsem na to nepřišel zatím. Že prostě když hraju, tak nejsem schopný jako tu melodii do toho vyspívat, aby mi to nerozhodilo to hraní, takže to jako vůbec se do toho nepouštím. To je fakt, mě to úplně ohromilo, jakože covid byl prostě takovej, no, že lidi jako začali vlastně se nudit, trošku, když to řeknu blbě, a vymýšleli jako co, a že tě tam padlo jako zrovna kytara. No, hele, tak ČZUčko ti teda přeju hodně štěstí, to jako ještě dobře dopadne. Snad, děkuju. A ty do toho teda ještě jako makáš? No, jasně. A to nám můžeš jako prozradit, co třeba děláš? Hele, dělám vlastně ve firmě, která poskytuje krátkodobý vlastně pobyty nebo pronajímá byty pro tyhle ty typy. Jako Airbnbčko nebo něco takového? Něco takového, přesto taky vlastně jako nějak fungujeme, ale je to vlastně česká firma, která tady sídlí v centru v Revoluční. Takže vlastně dělám v oddělení, kde tak nějak zajišťujeme ten základní provoz, aby prostě každý host, který ten den jako přijede, tak aby přijel do připraveného bytu a jako pokud možno si neměl na co stěžovat. Jasný, takže lítáš vlastně po Praze mezi bytama a... To už ne, to jsem jako dělal, když jsem tam začínal, vlastně jako brigádu, ale teďka už sedím v kanclu a... Že jsi povýšil nějak na nějakého jako koordinátora, řekněme? To přesně tahle pozice tam třeba je, no, takže jo, jako dá se říct, že se tam jako starám o to, aby ty lidi, kteří se starají o ty byty, tak aby jako měli správně zadanou práci, aby se ta práce odvedla. Takže jako manažerská pozice, jako řekněme vlastně. Dá se asi říct. No a teď teda řekněme, že neposlouchá šéf, ale když bys jako dostudoval, už tak zůstaneš tam, nebo si budeš hledat něco jiného? Hele, kdybych dostudoval to IT, tak se určitě jako budu porozhlížet, nebudu tady slepě jako pokračovat v této cestě. Mm-hmm.
protože jako takhle nějaký smysl v tom vidím. Ta práce jako dokáže být určitě fajn, ale že by mě to nějak naplňovalo, to se říct nedá, takže jako nemůžu říct, že bych tam viděl nějakou jako dlouhou budoucnost. Mm-hmm. To asi ne. OK. No, ale já už tady nic nemám. Tak se zeptám ještě tebe, jestli bys chtěl třeba někomu něco vzkázat, nebo si třeba postěžovat na něco, co se ti jako v Praze na fotbale nelíbí. Jo, já jsem takový nekonfliktní, já bych asi si jako nerad takhle využíval tuhletu možnost tomu, abych se na někoho stěžoval. Jo, to já jsem tak zkusil jenom, jako, jestli ti něco neleží třeba v žaludku. To ani ne. A tak s tím poděkováním, tak jako děkuju tobě, že jsi mě sem pozval, že jsi mě tady vychválil a gratuloval mi a tak dále. Tak to zase jako, kdyby hrál na hovno, tak já ti řeknu, že jsi k hovnu, ale to s tím problém nemám. Ale tak minulou sezonu jsem tě xkrát viděl a tuhle sezonu ještě ne, tak třeba tě ještě pomluvím, no, do konce sezony, ale jako za tu minulou sezonu jako obrovská gratulace ještě k těm gólům a držím palce, ať jako ti to tam padá dál. I třeba z křídla. Jo. Hele, děkuju, budu se snažit. Nejdřív se dát dokupy a pak snad to zase půjde. Tak jo, tak díky.